Abych tě trošku uvedl do děje, já jsem teďka na D1 na cestě z Frýdku do Prahy. My jsme vlastně ve Frýdku slavili s rodinou Vánoce. Od té doby Sáru znám, tak ona miluje psy. Vždycky měla jednu fenku, potom jsme vlastně vychovali staffordshireského bull terriera pro její babičku, když se o ní na začátku nemohli starat. A potom jsme se sestěhovali spolu dohromady. Vždycky jsme měli sen si koupit psa. Jenže vzhledem k tomu, že jsme dostali tu nabídku od jejího táty, že si můžeme pronajímat vlastně tu spodní část toho baráku, tak jeho jediná podmínka byla žádný pes, protože se bojí, že by mu zničil zahradu. Já jsem to respektoval pochopitelně a přemýšlel jsem, co tak jako Sáře pořídit k Vánocům. Mezitím si její nejlepší kamarádka koupila přesně toho psa, co ona chce. No a Sára od té doby je to 2 měsíce a od té doby nemluví o něčem jiným, a to úplně deprese. Sáry máma za mnou potom přišla s tím, že si myslí, že by ten pes jako teoreticky mohl projít. Nakonec jsem se teda s jejím tátou sedl a vlastně došli jsme k tomu, že ve chvíli, kdy to bude fenka a ne pes, aby neničil zahradu a nevochcával, tak to může projít. Což byl jako největší game changer, já jsem věděl, že Sára se Nestihli jsme pořídit nějakou papírovou fenku během takhle krátké doby, protože můžou mít zdravotní problémy a u těchto psů je to extrémně důležitý. Tak jsme to nechtěli uspěchat. Tak jsme to udělali, objednali jí obojek, já jsem jí napsal nějaký vzkaz. Sára vůbec, ale vůbec nic netuší. Já jsem jí teďka poslední měsíc kecal, že jsem jí koupil vtipný dárek, že to je nějaký kovová věc, hudební. Ona si myslí, že dostane karaoke. Regulárně si myslí, že dostane karaoke. Dneska večer to spolu oslavíme i s její rodinou, já to budu natáčet. Řekl jsem jí, že natočím, protože chci jako mít vzpomínku pro nás. Ona se úplně sesype, jako ona se úplně zhroutí. Teďka přijel, Sáru jsem ještě neviděl, vytáhl jsem věci. Tohle je ten její dárek, já to ukážu. Tady krabice, ve který je ten obojek, to je tady. A pod tím je ten vzkaz. Takže klídej. Tak jo. Já to jdu připravit, mám tady ještě nějaký dárky. Jsme ready, už jsme se za Sárou viděli, vůbec nic netuší, jdeme se v klidu najíst, uklidnit situaci a jdeme na to. A teď už je tam jenom jeden. Teď už je tam jenom jeden. To je to karaoke. Teď už je tam jenom to karaoke. Tamhle. Kde? Tamhle. Tam je písek v tom? No já nevím. Ježiš, má na mě úplně zlé. To je mě je taky zlé. Zásluhy. Co to je? To máš vzkaz ještě. Jaký vzkaz? Čti. Čti. Ne, já to nejsem. Čti. Čti. Ne, čti. Já to nezvládnu přečíst. Já to nezvládnu. Šup, zkus to. Musíš. Robi, pojď to musíš nahlas. Ahoj. Maminko. Ty jsi čti. Přečti to. Já to pak nezvládnu. Přečti to, Sárino. Dělej, ne. Sára si to musí přečíst sama. Ještě nejsem na světě, ale v krabice najdeš můj obojek. Já už tam všechno radím. Abychom panu domácímu nezničit zahradu, tak jsem se rozhodla narodit jako holka. Budete mi teda muset společně s Honzou vybrat jméno, což vám dojde na jedničku. Těším se na vás a věřím, že si spolu užijeme spoustu. Co to je legrace? Předem se omlouvám za rozkouzaný věci. Já už taky brečím. A to já taky. To bylo na místě, jo. Promiň, tati. Je to strašně bolí. Aj mi, ty budeš mi ségru. Ty budeš mi ségru. Ty budeš mít nějakýho kámoše tady? Kámošku? Co?
Co ty? Tak co, už je v klídečku. Co je ty? Co? Já nezvládám takhle pak pod tlakem nic číst, nebo to je úplně, to bylo nejhorší. A ty jsi čekala karaoke, mrzí tě, jestli chceš zlato karaoke, já tě ještě koupím. Ne, já nechci karaoke, nebudu zpívat. Tak co? Já jsem si myslela, že to bude počítač. Proč? Protože on to mi furt dával takový nápovědy. Nejdřív řekl, že to bude hudební vtipný dárek. To je šťáva. Hudební vtipný dárek a pak řekl, že bude z kovu. A plastu, myslím, nebo něco takového. No a mě teď nějak začal jako párkrát mi blbnul počítač, tak jsem si říkala, jako tyjo, tak třeba dostanu počítač. No už když jsem viděla tu krabici, tak mi došlo, že to počítač není. Karaoke by se tam možná došlo, ale... No a pak když jsem šáhla do toho pytlíčku, tak jsem jako cítila, že to je kožek, jsem myslela, že to je náramek. A ještě vím, že v tom duchu jsem si říkala, hudební vtipy a z kovu, je tam nic z kovu. Jako ještě když furt jsem myslela, že fakt jako jsem si mě netahal za nos prostě. Hlavně já jsem si z ní dělal celou p***l. To hudební vzniklo tím, no. Že vlastně my jsme jeli v autě a poslouchali jsme rádio a Sára najednou si začala zpívat, myslím, nebo něco. No, a já říkám úplně jen tak random. No, to se ti bude hodit ten dárek. To se ti bude hodit, to je super. A on jako, to je hudební dárek, říkám. Ne, já jsem se ptala, jestli jako MP3, nebo jako co. Jsem rád, že nám to vyšlo. Že tady bude mít třetího člena. Nicméně, teď je otázka, která nám bude dělat největší problém. A to je... Jméno. My se prostě nejsme schopni shodnout na jméno. Hoďte nám do komentáře nějaký dobrý jména pro Fenku. Žádný Lenka, Zuzka, jo, prostě nějaký jako zajímavý, nějaký třeba něco, zajímavý, co se k nám hezký. I hodí, třeba jo, je něco napadne. Nějaký zajímavý jména pro Fenku. A teď my už jenom musíme favorita, čekat. Jo, ale to nebudem říkat. Ale nebudem ho říkat. Teďka už jenom vlastně počkat, než se narodí, no. Protože s tím je taky, to taky trvá. Ale my jako, si počkáme. My si počkáme. No já nevím, chceš ještě něco říct? Ne. Máš radost? Strašně. 1 až 10. Miliarda. A víš, že to je velký závazek? Vím. Třeba na 15 let. No, vím. To bylo všechno, asi. Byl to další taky jenom pohodový vlog z Vánoc. Nic náročného. A užívejte. Doufám, že jste si užili Vánoce. Šťastný nový rok. Buďte zdraví, zase to máme všechno zavřený. Takže zase cvičíme doma. Cvičte aspoň doma. Neválejte se. Jako já. Takže. Tohle je konec dnešního videa, dejte like, odběr, do komentáře nám napište jméno pejska, buďte zdraví, užijte si nový rok a těšíme se na vás v příštím videu. Mhm. Čau. Thumbs it up.